TEC I18 je silný rázový utahovák, který může být použit i na velké a dlouhé šrouby. Je vybaven unikátním motorem, který zajišťuje vynikající výkon, rychlost a efektivitu. Díky své krátké a lehké konstrukci s ergonomickou a pogumovanou rukojetí se s ním velmi dobře pracuje. Tříbodové LED osvětlení a spona na opasek napomáhají ke zvýšení komfortu při práci. Rychlost otáček se reguluje silou stisku spínače. Přístroj je dodávaný bez baterie a nabíječky, které jsou dostupné zvlášť. Tento přístroj je součástí rodiny Power Exchange, což znamená, že akumulátory k tomuto nářadí jsou využitelné také k dalším produktům z této rodiny.